Ahoj děti, na straně 57 se podíváme na dolní žlutý rámeček, je nadepsaný jednotky času. Je zde základní přehled, sekunda, minuta, vteřina. Pojďme se podívat na video. Tereska nám určitě představí jednotky času podrobněji. Čím pak asi začneme? Začneme měřit na stopkách, cvak, cvak. Uplynula doba trvající jedné sekundy. Tato Vteřinová ručička se hnula od čárky k čárce, čili naměřila jednu sekundu. Ještě budeme měřit, ano, další sekunda, druhá, třetí, čtvrtá, pátá. Naměřili jsme čas dlouhý 5 sekund. A vteřinová ručička se trošku více rozběhla, oběhla celé hodiny, naměřila 60 sekund, no a ručička minutová se hnula od čárky k čárce. Uplynula doba trvající jedné minuty. Takže 60 sekund rovná se jedna minuta. Ještě bude ano. Takže další minuta a ještě jedna a ještě jednou dokola. A uplynula další minuta. No a tady máme budík. Na něm minutová ručička oběhla celý ciferník, naměřila 60 minut, takže hodinová ručička, ta menší, se hnula od čísla k číslu. Uběhla doba trvající jedné hodiny. Takže když nám minutová ručička oběhne celý ciferník, uplyne jedna hodina a ještě jedna hodina. Výborně, tak. Takže jsme si představili sekundy, minuty a hodiny. Sekunda na stopkách, když se ručička hne od čárky k čárce. Máme vteřinovou sekundovou ručičku i na hodinách, takže tak, když oběhne jednou do kola, naměří 60 sekund, minutová ručička se hne od čárky k čárce, čili to je jedna minuta. No a ta minutová ručička, když oběhne do kola, Celý ciferník, hodinová ručička se pohne od jedné, jedného čísla k druhému, takže když naměří minutová 60 minut, tady uplyne čas jedné hodiny. Pojďme se podívat na cvičení dvě. Přečíst si zadání, rozhodněte, v jakých jednotkách času bychom obvykle měřili dobu trvání noci. No tak, to by byla krátká noc, v sekundách, minutách, no to by jsme se také moc nevyspali, ale když budete spát v noci 7-8 hodin, je to v pořádku. Přestávky ve škole, no sekundové, to by byly hodně malé. Minutové, ano, pětiminutová, desetiminutová, maximálně dvacetiminutová, kdyby byly hodinové přestávky, to by bylo něco. Denní příprava do školy, tak jak pak se připravujete sekundy, Hmm, narovnáte jenom učení do školy, nebo tomu věnujete minuty, anebo dokonce hodiny. Já bych si myslel, že to bude v těch minutách. Víc tomu možná nedáme. No, jestli ano, tak jsem jenom rád. Nádechu. Uf, uf. Teď jsem dýchal zhluboka, takže to bylo v sekundách. Cesta autem na výlet. No, to záleží. Jestli jedeme někam blízko nebo daleko, takže. Sekundy, to bychom nejeli na žádný výlet, ale minuty, to je někde blízko. Spíš, když se už vydáme někam na výlet, tak jedeme třeba hodinu nebo dvě. Cesta do školy. Záleží, kde kdo bydlí. Kdyby to bylo v sekundách, no tak to bydlíte přímo ve škole. Také jsou takové děti, ale spíš to trvá několik minut. No a kdyby to trvalo někomu hodinu, no tak to už bydlí od té školy hodně daleko. Oběd. Ne, že to do sebe naházíte v sekundách. Aspoň 10, 15, 20 minut, ať vám ten oběd trvá. V hodinách, no tak to třeba, když jedete uh, s rodinou na oběd a pěkně si to všechno labužnicky užijete. Vypití skleničky nápoje, no tak záleží, jestli ji vypijeme najednou, anebo postupně, ale většinou, když se napijete, tak to vypití trvá v délce několika sekund. No uvidíme, porovnáme s řešením hodiny, minuty a denní přípravy do školy. No, tady si taky myslí, že by to možná tu hodinku mohlo být. No, uvidíme. Cesty autem na výlet, takže ten kratší výlet tady je i v těch minutách. No a jinak jsme se trefili. Takže teďka jsme používali měření času a říkali jsme si o jednotlivých jednotkách, takže je můžete úplně v klidu běžně používat.